Ahoj kamarádi, my vás zdravíme u nového videa. Čau. A v dnešním videu si rozvíjíte výherce tohodle pořádného suplementu. A určitě sledujte toto video, protože nejenom, že tady bude výherce tohodle suplementu, ale dozvíte se něco, co jsme si tady vyčetli z časopisu, z Master Fitnessu. Wow. A Lukáš nám na to řekne svůj názor. Wow. Jdeme na to. Okay. Takže já jsem odevřel nějaký časopis Master Fitness, je to... Terminál. Sedmý měsíc, červenec 2015. A našel jsem tady článek, který je o šmakounu. Má to tady nějaká svěřenkyně pana Pajiče, takže my ho zdravíme. A šmakouna doporučuje Sabina Kaderková, takže nějaká jeho svěřenkyně, která se připravuje na bikini fitness. A píše tady vlastně, že šmakoun, já to nebudu celý číst, protože je to docela dlouhý článek, ale že šmakoun vlastně je taková dobrá náhrada vlastně fast foodu a různých svačin rychlejch a tak dál. Že to máte za 5 minut vlastně připravený a nutričně to odpovídá prostě úžasným předpokladům, že jo? Že prostě když nechcete prasečit, tak si dáte šmakouna a je to úplně na pohodu. Já se chci zeptat Lukáše, jaký má názor, má tady odevřený kalorický tabulky, už to tady vidím, jaký má názor na šmakouna on. Já ze sebe můžu rovnou říct, ještě než pustím Lukáše ke slovu, že mě moc nejede. Fakt ne, jo. Ne. A tobě? No, tak normál. Normál, jo? Před natáčením mi říkal, že mu taky nejede. A ne, jako na pohodu. Já když se na něho dívám, na to nutriční složení, tak tomu fakt není moc co vytknout, protože je to potravina, která má nízký procento sacharidů, poměrně rozumné množství bílkovin, že jo, nějaká vláknina tam je, takže prostě není tam vlastně co řešit a myslím si, že lepší než jít do nějakého McDonald's nebo něčeho takového. O tom už jsme mluvili, fast foody tak, my rozhodně moc nedoporučujeme, sice jasný, to je ale rychlý, ale s tím zdravím nemá to nic. Ale jako může to být varianta, že jo? Těch variant samozřejmě je celá řada, nemusí to být jenom šmakoun, ale víte, že máme i proteinové tyčinky, takže já sám se přiznám, že když se někde zdržím třeba v centru města, protáhnu si mi nějaký jednání a člověk jako potřebuje něco rychlého. Tak jdeš do Mekáče, nacpeš tam ty číze. Přesně, a pak a říkám, že Mekáče. Ne, tak prostě já většinou zajedu někam, kde seženu nějakou proteinovou tyčinku, dám si prostě jakoby něco takového, takže i to může být prostě alternativa. Ale když jsi říkal, že to, že místo stravy je gainer. No to jo, ale už mě vidíš, jako jak tam někde tam na dej ulici, si, že jo, to tam nalejvám. Já to dělám běžně, a když mám hlad, tak prostě zastavím, tak že jo, uprostřed jednání, moment. Zastavím, normálně odevřu kufr, vytáhnu si shaker na kapotu, vytáhnu si protein, teďka lidi koukají na tebe, co děláš, a já, no co, musím si dát svačinku, ne, proteinovou, prostě namíchám to tam, sednu do auta a pěkně popijím, no, tak že jo. To v centru to Prahy úplně, nejde, protože mě se nechce tahat shaker, že jo, nechce se mě tahat ta flaška. Protože jsi línej, nechodíš do fitka, jsi potápěč, tak si línej. Já tak chodím byl rozumět, jo. Pořádný kulturista, že jo, jak ty lidi píšou, že takže jsi kulturista. Takže rušu makouny, proteiny a gainy. Tak by si měl možná chuť tohle dělat. No. Ne, teď už vážně, takže Luky. Jak to teda je? Hele, jako zařadil bych ho, prostě není problém. Kdo hledá nějakou náhradu svačiny, může být. Nicméně to nebude svačina vhodná zase před pohybovou aktivitou, protože obsahuje právě většinu z té bílkovin. Takže pokud potom necvičíte, není problém. Pokud potom cvičíte, asi bych se mrknul pod něčím jiným. No potom jde taky na. Takže tohle nedoporučuješ? No před cvičením ne. A po cvičení? Jo. A po cvičení, jo. Jako kdo chce, že jo, zase tam byl nějaký komentář, jak to můžem doporučovat, když to je ta cena. Já jsem i v minulém videu říkal, že to není nutnost, že to je možnost. Hmm. Jo, takže prostě ne, někdo psal vlastně pod novým výživovým speciálem, že doporučujeme 300 gramů prostě masu, že to stojí 100 korun a že pro normální běžní lidi to není jakoby doporučená dávka, jo. Já nikdy nedoporučuji jakoby jak výrobci, protože já vždycky ty jídelníčky počítám. Hmm. Takže prostě pokud vím, kolik potřebuju bílkovin a kolik potřebuju sacharidů, tak samozřejmě si hodně pohraju i tady s tímhle s tím. Jo, pokud někdo nemá spočítané jídelníček, samozřejmě to doporučení je prostě jistě nějaký daný od těch výrobců. Jestli to budete dodržovat, anebo si to upravíte na sebe, je zase na vás, jo. My tady můžeme přečíst prostě, co doporučují
ty výrobci. To doporučuju dvě dávky, ale že? Potom ale Lukáš, jako... kdyby konzultoval s někým osobně, tak by mu samozřejmě třeba doporučil jinou tu dávku, že? Poloviční nebo dvojitou. Ne, dvojitou, tady tak na ráno a na večer by to mohlo stačit. Jo, to by bylo prostě myslím, na dva dny, víš? Jo, to tam... no, nepřeháně. Já už jsem říkal ten příběh, ne? Jak jsem tomu kulturistovi dal ten protein kilovej, ne? A ptal jsem se ho, říkám, hele, ochutnej, jestli je Reflex kvalitní, normálně jsem ho přinesl do fitka, dal jsem mu ho. A za dva dny mu říkám, za tři dny mu říkám, tak co ten protein, chutná ti, máš ho ještě? A on, to bylo strašně málo, já jsem si to rozředil do petky a pil jsem to celý den a měl jsem to za dva dny pryč. Má 900 gramů veje, jo, on má whey pro protein, jo, tyhle. Takže jako docela masakr, jak to do něj teklo, ty bílkoviny. A vytrávil to, jo, tak to kulturista. Šikovnej, jo, šikovnej, ale tak ono to mělo i ty trávicí enzymy, ne, v sobě, jo, takže pomohli, to jako pomohli. Dost, jo, normálně přesně, asi tak. Bez toho by to člověk úplně nedal, no. No, dostaneme se k té výhře asi, že asi jo, protože všichni čekáte, bylo vás tam kolik, 50 lidí, já z podhadu je to tady, čekej, já se podívám, ať je to přesně, jo, kolem 50 lidí, všichni to bohužel nerozdíli, zase říkal jsem, musíte rozdílet veřejně, aby se mohli ověřit. Ale chyba, protože jako hodnotná cena, že jo? Hodnotná cena, mohli jste to vyhrát úplně všichni a my jsme vybrali jednoho člověka, kterýho se dozvíte za chviličku. Skoro. Je to člověk, který nás hodně podporuje, který sdílí všechny videa, nebo ty poslední videa, co jsem si tak jakoby prohlížel na jeho zdi, snaží se prostě nás podporovat, že jo, a tak dále. Myslím si, že si to zaslouží, dokonce dostal 4 palce u svého komentáře pod tím videem, takže i ostatní s tím souhlasili a ten výherce se jmenuje Martin Buky CZ. Takže Martina, prosím, aby se nám ozval na info@zdravekcili.cz a má tady od nás výhru. Takže gratulace. A ještě doufáme, že Martin bude monitorovat, jestli z toho přibral, jak to funguje, jak to chutná a tak dále. Všechno nám dá třeba vědět, třeba zase do nějakého komentáře, nebo nám pošle nějakou soukromou zprávu, nebo pošle nějaký pozdrav, to je na něm, video pozdrav. Jo, mohl by. Tak jo. Super. Určitě budeme chtít, abyste nám do komentářů napsali tady pod to video, jestli chcete soutěžit, jestli chcete recenzovat další produkty, o který by se třeba případně dál soutěžilo, jestli máme nějaký vybrat. Pak určitě, jestli byste chtěli, aby jsme třeba občas takhle nahlídli do nějakého časáku, přečetli nějaký článek a pak vám řekli na to svůj názor. Já si myslím, že by to mohlo být docela fajnový, protože těch názorů a odborných článků je tady vždycky hafo. A prostě můžeme vždycky něco vybrat, můžeme vám něco přečíst, můžeme na to prostě říct, jak to vidím já, jak to vidí Lukáš. Přesně, hlavně ať to je časopis, co se týká fitness, jo, protože Tomáš řekl na hlídnem do časopisu, tak abyste neříkali, přečtěte si v Playboy článek to. Já musím říct, že Aleš Vítek ten časopis moc rád nemá, protože říká, že úplně se s těma všema názorama nestotožuje. Tak aspoň to můžeme vždycky přečíst. A zjistíme, my v průběhu vlastně zjistíme, no. Jestli Lukáš to má rád, ten časopis, a jestli ho doporučuje, anebo ne. Tak slečny jsou tam hezký, takže... Slečny jsou tam vždycky hezký, jo, tady máme rovnou na obalu prostě nějakou krásnou slečnu. Je tam. Ale já si třeba vybavuju, že tam byl článek, jakmile nejíte 300 gramů bílkovin denně, že nenaberete a takovýhle, no, jo, takže... jestli něco takového bylo, tak bohužel, no. To úplně nedoporučujeme, že jo, samozřejmě. Potom no, už jsou takže... tak, protože pokud to budete prostě brát, tak můžete potom vypadat nějak takhle. A to je jako docela už brutálné. To už jo, ještě zelená kůže a může jít hrát. Choďte do práce a vypadejte takhle, to je těžký. Jako fakt skloubit to dohromady s prací, s rodinou, s koníčkama, s kamarádama. Je to těžký, věřte mi. Tohle je tak nejde, jo. No ale dá se to, že jo, jsou lidi, kteří to takhle mají, že jo. Takže mají prostě práci, jenom to cvičení, jenom to trénování a jenom soutěžení a tak dále, že jo. Jo, a to je přesně ono. A to je přesně to, co chce Lukáš. Lukáš říkal totiž, že nebude potápěč, ale že na rok 2016 se chce změnit na fitnessáka. Ne, takže já... vy ho určitě podpořte tady v komentářích a to... pište Lukáš Transformace. Ne. Bude se měnit. Já teď koukal po nových ploutvích, mají ještě nejsou uvedený. Stojí asi 15 000, jsou to celokarbony a ještě ani nejsou vydaný na firmě, ale by se nám aspoň s těma ploutvima někdy takhle zamával video, aby jsme je viděli. Já pro ně skočím. Oni se nevešli do záběru, ty jsou moc velký. Jo, ještě můžeme zmínit kurzy. Kurzy, no. No jak je to s kurzama? S kurzama, no začínáme teďka na konci září, poslední víkend. 26. 27. začínáme kurz, takže ještě to stihnete, pokud máte zájem, chcete se s Lukášem učit a chcete být výživový specialisti,
a chcete mít na to licenci, tak určitě můžete se ještě přihlásit. Zdravěkci.cz, jsou tam přihlášky. Není to jenom jakoby pro lidi, co se chtějí cítit zdravě nebo konzultovat, ale pro někoho to může být docela i slušná šance, jak si rozjet vlastní biznis. Jo? Protože já už podnikám čistě jenom ve výživě asi 3 roky. Hmm. A dá se to, jo, mám časovou volnost, nějak si pracuju z domu. Dá se to, prostě umí to popicat. Jako, ale jako kdo děláte trenéry, že jo, tak tam je to skoro nutnost, řeknu, tak aby člověk uměl udělat pořádný plán, ale pro někoho to prostě může být šance, jak si jako vyhnout zaměstnání třeba. A ještě se tě zeptám na poslední věc, a to je názor na TV Twix. Na TV Twix, no, ujetí Magoři, ale tak to má být, že jo. Tak to má být, tak jo. Tak se mějte a hoďte lajčík a my se těšíme u příštího videa. Čau. Čau.